Čau, vítejte u dalšího dílu CZC versus Aty Show, kde týden co týden CZC přede mě staví nejrůznější produkty ze svého e-shopu. Klávesnici od české značky Niceboy jsme tu měli ve 13. díle. Tehdy to byla klávesnice Oryx K600. A dneska tu mám jejího levnějšího sourozence K444 Mechanicus. Ovšem, nenechte se zmást tím, že je levnější, protože třeba tahle sta vám bude mnohem víc vyhovovat. No, koukejte dál. V první řadě se mi líbí, že značka Niceboy nemá zmatek v označování svých produktů. Řada K značí, že se jedná o řadu klávesnic. A čím vyšší číslo za tím káčkem, tím více funkcí, lepší ergonomie a více možností. Ale taky tím i vyšší cena. Pokud se rozhodnete pro K44, dostanete mechanickou klávesnici s kovovým krytem a lesklou hranou, která působí velmi elegantním dojmem. Najdeme zde opletený kabel a podpůrné nožičky, které vám lehce mohou pomoci s ergonomií. Klávesnice má české rozložení kláves, což je věc, která není u mechanických herních klávesnic zas taková samozřejmost. I zde je nabízen plný anti-ghosting, neboli NKRO, což v překladu znamená, že ať zmáčknete libovolný počet kláves v jednu chvíli, klávesnice zaznamená každou z nich a současně nepřidá ani žádnou navíc. Jak už jsem nakousl, jedná se o herní klávesnici. To znamená, není úplně žádoucí, abyste omylem zmáčkli Windows klávesu. U této klávesnice můžete Windows klávesu vypnout a to stlačením FN tlačítka a klávesy Windows v jednu chvíli. Odemykám, zamykám, odemykám. Jednoduchý. A teď se sami zamyslete, kolika rage quitům díky této funkci předejdete. Protože párkrát jsem to už sám zažil, není nic otravnějšího, než když tu nejdůležitější chvíli o tuhletu klávesu zavadíte. No a místo vyhraného zápasu skončíte s otevřenou nabídkou Start. Jo a věřím, že otevřená nabídka Start to je přesně to, co každý z vás chce. Zamykám. K herním klávesnicím už tak nějak patří výrazné podsvícení a to najdeme i zde, ale tady už k určitým kompromisům dochází. Sice je super, že klávesnice má RGB podsvícení, ale barevnost na klávesnici tady není úplně na vaší volbě. Ke klávesnici není žádný ovládač a tak se musíte obejít bez podrobného nastavování. Klávesnice svítí barvami duhy a vy s tím bohužel nic udělat nemůžete. Jediné, co můžete nastavit, je intenzita podsvícení a zvolit si jednu z 9 animací. Případě podsvícení úplně vypnout. Vše si na klávesnici nastavujete pomocí klávesy FN plus dalších kláves k tomu určených. Pomocí těchto kombinací máte k dispozici další klávesy k ovládání multimédií, zapínání e-mailu, domovské stránky nebo třeba kalkulačky. Vše funguje a vše funguje rychle. Co se týká spínačů, tak zde jsem našel Mojo RX, které nabízí rychlou odezvu a dlouhou životnost. Niceboy Oryx K444 Mechanicus na mě působí velmi sympaticky. Už tím, že na mě mluví česky a nebo že se jedná o jednoduchý zařízení k osvojení a ovládání. Pokud vám teda nezáleží na propracovaném systému podsvícení, ve kterém si můžete nastavovat i ten nejmenší detail, tak absenci této funkce neobrečíte a ještě oceníte, že si za to zbytečně nepřiplácíte. Stále se totiž jedná o kvalitní mechanickou klávesnici, která dle mého názoru i dobře vypadá. A jak je tak u mechanických klávesnic zvykem, vydrží vám i několik let. A jsme na konci další epizody, takže než se dočkáme dalšího dílu, mám pro vás dva jednoduchý úkoly. Za prvý, pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi za váš like, no a za druhý, sledujte CZC i na dalších sociálních sítích. A abych vám to všechno zjednodušil, vše najdete dole v popise videa. No a kdo to splní, má ode mě jedno malý, bezvýznamný plus.